Go Life. Tak, uh, já vás tady vítám um, a omluvám se, že to je takový trošičku tady jako um, rozrubaný, ale rovnou tady radši asi uvítám i našeho, uh, našeho spolukomentátora Rika. Uh, Riku, čau. Řekni něco, prosím tě, zachraň mě. Čau, čau. <laughs> <laughs> já tě jenom trošku vejš, uh, ať seš pořád můžu Tak vlastně tentokrát nezapomněl, že máme GoLive, což je dobrý. Jo, nezapomněl jsem, ale, ale pořád ještě jsem v novém studiu a pořád ještě spousty věcí tady není úplně vytuněných, což jste si asi tady všimli, že za mnou to vypadá trošičku jinak, takže se vám omlouvám za, za ten, a ten začátek. Ale všechno umíme rychle fixovat, to je taky důležitý. Bavili jsme se o tom, že, jo, že streamer potřebuje umět trošičku jako improvizovat a, bejt, a umět fungovat ve stresu takže snad pohodě. Prej, máš být ještě vejš, Teď si myslím, že je to cajk, můžeš to zkoušet a pozdravit Dobře, všechny. vyzkoušíme to, jestli už mě rozumíte trošku lépe. Jo, než tady tak vědět, čete a všechny vás tady samozřejmě vítám. Um, <coughs> Prej, je to super, tak mám radost. Uh, máme tady další díl uh, našeho Vidcastu s Rikem, který se jmenuje Go Live, uh, jenom při, Pýpadně, kdyby náhodou jsem někdo zavítal, kdo vlastně vůbec neví, o co jde, tak my se tady s Rikem už uh, po šestý, po sedmý, jak tak, se snažíme... Po sedmý, ty máš ty po sedmý. Po sedmý se snažíme um, tady vlastně jako vás nechat trošičku uh, nahlednout za oponu streamu, streamování a života streamerů, což si myslíme, že by se mohlo hodit jak začínajícím streamerům, těm jako pokročilejším a, a, a slavným, už asi ne, uh, tak ale i divákům, že potom třeba ví, co to všechno obnáší, um, proč občas streamer pičuje, nebo proč občas rozhozený, nebo proč občas si říká, že to vlastně nechce dělat. Tak jenom abyste jako <laughs> věděli, že to fakt není jenom, jako, že se hrajou hry a že to je vlastně jako pohoda, tak proto to tady takhle jako děláme. Um, já tady mám napsaný v poznámkách důležitou věc a to je to, že my se střídáme s Rickem a vždycky jednou, no původně jsme to měl obtejden, den, teď uh, jsem to trošičku jako osabotoval asi dvakrát za sebou, Rick pak ještě tak jeden týden nemohl, takže už to je takový jako, už to je občasník, bych tak řekl, ne? A mě, no, bavili jsme se o tom, že by to mohlo být jednou měsíčně. Já mám a... pocit, že vždycky se dělali časopisy, kdy si nevěděl, kdy to vyjde, tak se jim řekl, že jsou to občasníky. Tak já... já bych ale nerad ztratil já tu taky pravidelnost. Ne. já taky ne, Já taky ne, Protože pak to jako vyšumí do ztracená a už to nikdy nedoděláme. Jo, jo, Já bych rád vždycky jednou za dva týdny. Přesně tak, jako, že bych si to normálně podržel. Držíme teda ty dva týdny. Já bych to rád zkusil, jo. To, tak jako to dojedeme. To bude Znovu zpátky do toho. Já no, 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 Myslím si, že jo. Myslím si, že jo. Původní plán byl jednou za dva týdny. To znamená uh, Rickův kanál um, Rick on Air na Twitchi, tak za 14 dnů um, tak zase u něj, takhle si to tady střídáme. Uh, YouTube mm -hmm. videa tak jsou na karporaci. tam je můžete vidět všechny, vždycky tam dáváme pár dnů uh, po tom, co to odstreamujeme. Ale co mám tady napsané, že bych měl zpropagovat, je, že uh, pokud byste to chtěli jenom poslouchat a mít to tak jako krásně jako, uh, do pozadí, třeba když jedete autem, nebo stojíte ve frontě na, na, na pokladnu a podobně, tak máme to i jako podcast uh, všude, uh, to znamená na Spotify, Apple podcastech a podobné věci. Um, tak to již tak můžete taky vyhledat. Takže to je takový jako základní info. Dnešní téma je vlastně docela zábavný, jsem zjistil. Já jsem se ho trošku bál, jestli máme jako dost, dost masa, masíčka k probírání. Mm -hmm. A zjistil jsem, že ho až možná moc. <laughs> Ale to ještě uvidíme. Dnešní téma totiž je komunikace a feedback. No, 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 tak ty mě musíš zase držet, to je když tak potom. tak může když to bude dlouhý. <laughs> Co? Co? <laughs> když, když budeme hodně kecat, tak jako, no, to to zvládneme. zvládnem. To zvládnem. Uh, já to tady mám rozdělen do několika takových, jako, řekněme, sekcí. A první je spíš taková jako základní, že hodně z toho možná uh, lidi, co nás poslouchají nebo co se na nás díváte, možná budete vědět, ale přijde mi důležitý je říct, aby jsme věděli, že všichni máme vlastně jako stejné informace na začátek. Um, máme to odbyto a potom můžeme dál víc uh, jít do toho, jak to děláme my s Rikem, protože to si myslím, že taky komunikaci um, děláme každý trošičku jinak, což může být dost zábavný. Um, a, uh, a vlastně pak budeme řešit jako nějaké hacky třeba, co dělat jinak a podobně, a tady pár během toho, co jsem se připravoval na dnešní vidcast, tak jsem vymyslel, takže si myslím, že i případně novým streamerům pár tweakama můžu ulehčit život. A taky mi to bylo porazeno, až bohužel trošku později, než bych si přál. <laughs> tak, Twitch je interaktivní. Twitch je divadlo, není to film v tom slova smyslu, že Twitch je o tom, že teď a tady jste s někým, s někým se bavíte, na něco reagujete a to je to zábavné, proč lidi jako chodí za váma, protože tam je komunita s váma, to je taky interaktivní, to je tam taky teď a tady, nic není na skriptění dopředu. To znamená, že komunikace je jedna z věcí, která je dost základní, protože pokud ji neumíte, nebo ji na ní jako kašlete, teď nemyslíme, to se k tomu dostaneme. Komunikaci si ne, prosím nepředstavte jenom mluvení, jako teď já tady mluvím a pak budu mluvit s Rickem, ale ono je to jako spousty věcí, které um, jsou i formální a vy na ně musíte myslet, aby potom chat fungoval v pohodě a, a aby lidi se cítili vlastně jako komfortně a v klidu a, a aby věděli, že jsou u streamera, který je jim podobný nebo minimálně má podobné hodnoty, tak pokud se na tohle všechno vykašlete, tak to je to další věc, kdy si můžete vlastně trošku zlomit vás. Uh -huh. První, to mě zajímalo, Riku, um, pojďme nezabředávat na takovém tom, že větší streamerři mají, nemají už, nebudou mít příští rok exkluzivní smlouvu a podobně, už to nebaví, hlavně to řeší každý Vždy. streamer. Um, ale já si jo, myslím. On neřeším, neřeším, že to neřeším, nás to stejně nedotkne. A ne, přesně, to jako... Je to jedno. No, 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 prostě jako Agrálus prostě, jako, nebude mít sorry, na no. motorku. No, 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 takže tak, no. no. A bake bude víc pruderní, takže to je tak jako. <laughs> <laughs> wow. Pár změn, co nás čeká. Um, chtěl jsem se zeptat, streamoval jsi někdy na YouTube? Ne. Jo. Já totiž, když jsem nastal... na kanálu takhle, ale... A, ah, je jako, že... máš zkušenost. No, streamoval jsem stejně jako na jakýmkoliv, jako na Twitchi nebo takhle, mm -hmm. když jsme měli nějaký velký stream, který šel na víc platform na jasně, ale reálně primární byl stejně Twitch a YouTube byl jenom jako sekundární kvůli záznamu víceméně, aby zůstal jako jasně. zachovaný rovnou? Chápu, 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 jo, jasně, už to porozumím. No protože já vlastně si myslím, že já jsem uh, měl tu možnost kdysi streamovat na YouTube, protože to bylo jediné, kdy jsem mohl streamovat, že jsem dostal ban. Uh, že jsem nedělal žádný hovadiny, jenom uh, lidi byli příliš tědří. Uh, zbytek se z, mě zeptejte na mém kanálu, to teď tady nebudu zbytečně flexit. Já prostě podařte si... na prachy, teda. Uh... Díky. si to myslel. Díky. Snažil jsem se. Tady uh, nově příchozím nebo posluchačům, um, no to je jedno. Um, jsem fakt hodný kluk, nebojte se, jo. Ne ne, ne, ne to, neperu, neperu takhle blbě peníze. Tak, um, tak jsem chtěl říct, že to vlastně docela dost fungovalo. Jediné, co nefungovalo, což je to nejzásadnější, je právě ten chat. A mm -hmm. Já si myslím, že jako jestli YouTube fixne chat, uh, tak má hotovo. Ale kdy jsi tam streamoval, se tě zeptám? No, to je ještě dávno, to je dávno, přesně tak. Já myslím, že od té doby je to ještě lepší. Je to rok a jako něco zpátky. Velmi hmm. Je, ale prej to ještě pořád není jako, jako Twitch v tom, uh, jak, jak to mají vytunit, co všechno se tam jako dá dělat, jak se to dá jako propojovat a podobně mají x let jako jsou pozadu, že jo, ale no, jako dohání no. to mílovými kroky, takže... Jo, to jo, to jo, ale myslím si, že vlastně jako tohle třeba je pro mě jako jedna, jinak je tam spousty věcí třeba jako na YouTube, já jsem třeba vůbec nevěděl, že si můžeš říct, kolik chceš za saba sám jako streamer. Neže že ti jako by YouTube řekne, Twitch řekne, kolik je, jako by je za jednotlivý týry. Mhm. To je geniální nápad, úplně geniální nápad. Um, takže ale toho nebudeme řešit, ale že um, tam si myslím, že chat je prostě jako základ minimálně na tom Twitchi. Na tom to celý stojí um, a, a je důležitý prostě na to myslet. Um. A s tím se právě dá i hejbat docela dost s tím chatem. Tady mě můžeš klidně i přerušovat, myslím si, že budeš hmm. i jako asi zkušenější, budeš vědět víc jako tvíků a podobně. Já jenom řeším, co vím, že se jako dá různě dělat, můžete to dělat sami, můžete to dělat potom s modama, k modům se dostanou, ty jsou strašně velká, ano. Vlastně jako naprosto mega zásadní část komunikace s vašimi diváky. Um, ale můžete různě jako upravovat chat, když třeba um, bude vás to jako hodně srát ty lidi, nebo tam prostě přijde, nebo nevím, dostanete třeba raid od Agrel, to nespíš nikdy nedostanete, protože on žádný nedává, ale uh, od někoho takového, tak... Um, ale se to náhodou. Přesně, úplně. Let's imagine, prostě, jako pojďme být pozitivní a stalo se to a teď... Už jsem zase negativní, máte chat plný čuráků tak, ale to není jako, že jsem zprostej, ale oni existují takové obrázky, které vám lidi uh, rádi udělají. Um, a to je problematický, protože to nemá rád ani Twitch. Uh, kdyby byl někdo hodně no. zlej, tak vám i hrozí, že vás třeba může jakoby na chviličku odstavit um, a nechcete to. A zároveň to není estetický úplně upřímně, si myslím, jakoby v tom četu a proti gustu žádnej, ale nepřeháněl bych to s tím. Um, takže tam třeba jde vypnout uh, v chatu, že najednou nebudou muset lidi ale uh, můžou četovat jenom pomocí emotikonů. To je třeba dobrá otázka, když nastavíš, vám to… že můžou četovat jenom, pokud mají follow nějakou dobu a jo. podobné věci. Jo. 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 Jakože doko... jsou tam ochrany proti spamu v podstatě, Přesně můžeš tak. můžeš použít a jsou doporučovaný dokonce, mm. protože je daleko větší problém za mě než uh... To, co říkáš ty, že tě rejde mm -hmm. velký streamer, tam u toho se ti spíš nestane, že tě budou takhle jako spamovat takový jednáma kravinama. Já, to ale lidi od jako... Agraela to dělají. by the way, fakt, jako jsou, jako by ty... Dobře, si, to, když já už, jsem se no. s tím, jako, takhle, mně se to jednou stalo mm -hmm. a neměl jsem s tím problém, protože mm -hmm. to bylo v pozitivním, jako, smyslu, ten raid, jo? Jakože oni, já jsem s agrálem chvilku hrál Tarkov a pak mě, pak mě jako jasne, a bylo to v pohodě, jo, jakože tam jako si nedovolili pípnout, anebo to modi prosekali tak rychle, nevím, nevšiml jsem si. <laughs> chápu, chápu. Ale a větší problém jsou, a, jakoby, spamboti, který existujou. A, mám za to, nevím, no, tohle potvrzený, ale mám za to, že jsou to, jakoby, a, tvořený lidma, který mají nějaký býv na Twitch, nebo něco takového. Mm -hmm. A jsou to prostě hromada jako robotických účtů, které ti najednou zasvarmujou chat followama. To existuje, ježiš, to se to zvídám. A já něco ti chat zprávama prostě, jo? A najednou vlastně. máš nepoužitelný celý chat. Tak ten moment, jako tyhle z ty ochrany, jako follower only chat, ještě když má třeba follow minimálně pět minut mm -hmm. a podobný, jako jsou velmi, velmi jako dobrý a vlastně přínosní. přínosný. Mm -hmm. Jasně, jasně, jasně. Uh, tam právě existuje potom ještě další možnost, třeba uh, já vím, že třeba takhle to používá FLUF, já zatím třeba ne a nemám to asi ani v plánu, a ten má třeba takzvaný pomalej režim v chatu, uh, to je, ano. že vlastně nemůžete spamovat rychle za sebou. Uh, je nutný myslet ale na to, že třeba existuje spousta idiotů který nejsou schopný napsat větu v kuse tak, nebo sdělení v kuse tak, že prostě píšou, píšou a když je to, tak je to tak jakoby tak dokončený, tak hotovo a daj enter. Uh, oni napíšou jednu větu a pak si mluví, já zapomněl ještě tohle a pak jakoby i hned zpěvují další větu, tak já píšu i SMSky a lidi mě za to nenávidí, Um, já jsem tím pádem vyautovaný já jako vlastně nemůžu u flufa normálně komunikovat protože už, už jsem tak naučený že že mi to vlastně jako nejde uh, tak jenom na to myslet přitom ale ty, ty to máš taky tak jo Mhm mm tak super to jsem brát <laughs> to jsem rád. Um, ale to je taky další možnost, jak to dělat. Uh, a potom přesně, jak říká Rik tak by toto to tam máte takhle přes ty followy. To si myslím, že má sterak dary, ne? Přes, že musíš být follow, nebo... Já mám, já mám follow chat jakoby nastavený, no. Ty máš follow -chat? Myslím, asi pět minut. Myslím, že jo. Ah, aha, to tak já vlastně ani nevím, jak to mám. Já jsem si to nastavil, už se to nepamatuju. A potom vím ještě, že uh, třeba... Třeba uh, můj oblíbený Day9, jako uh, americký streamer, který když si hodně komentoval Starcraft dvojku, o tom teď ho znám, teď hraje Magicky, takže já na něj dost často koukám. A on je hodně velký, takže protože si to může dovolit, to je důležité ji mm -hmm. tady zmínit, ale ten se na to úplně vyfák a prostě chat má jenom pro subscribery hotovo, čau, prostě. To no, je jako no, Jenom s těmi lidma. To se vysílání prostě, jenom pro subscribery. To to nedělá, může se nedělat, jako já tam blurkuju, takže prostě jako, ale nejsem součástí té komunikace, je to zase docela dobrý marketingový plán, protože občas mu chci něco napsat a říkám si, no, jako možná bychom toho kam mohl dát. Víš, že, jako, že vlastně je to, je to dobrý, je to mm -hmm. vlastně, jako, je to vlastně fikaný a, a takhle se to dá teda nějakým způsobem um, řešit. Potom vlastně existují um, různý boti, které vám můžou pomáhat trošičku s četem, a zatím záměrně ne, nezmiňuji mody, moderátory, takzvaný na Twitchi, to budeme řešit dál. Ale uh, tam si můžete jako nastavit další věci. Já třeba na streamu... Tak... má integrovaný automod, mimochodem. On má taky, no, jo, přesně tak. můžeš některou... si dokonce říct, jak moc silný, no, jak moc přísný bude, že jo? Jak moc řeší některé slova, jak moc řeší jako některé věci v chatu a ten automod funguje poměrně dobře pro angličtinu, s češtinou se trošku pere. Jakože na rovinu není to pro ně nativní jazyk, je to celý psaný že v angličtině a panělštině a podobných jazycích a s češtinou samozřejmě problémy má, ale ano, jako jde to taky použít a minimálně to vyřeší některý ty Uh, jako globální slova třeba, které by nemuseli padat. Třeba jako... <laughs> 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 Teď streamujeme u mě, sakra, to je nefér, tohle je hrozně to <laughs> <laughs> Uh, přesně tak. Um, mě tam třeba jenom trošičku vadí, že mi přijde, je, je, to, je to dobrý, uh, ale uh, pak já vím, že tam, možná se v tom dá víc hrabat, to mi když tak můžeš říct, Riku, ale já vím, že tam je jako, jako že vlastně nastavuješ prakticky ve Windowsek, jako jak moc to má být teda drsný, ale ale nevidím moc detaily. Jako, že bych chtěl se hrabat v těch tam je jako jako úplných tím, konkrétnosti. Tím, je? Aha, OK. Já jsem na to možná myslím, všichni, že, tím, že tam je pod tím někde vypsaný, jako co přesně to dělá, ale... Jasně, jasně. Já třeba, a pak si myslím, že to je důležitý, to je totiž taky součást komunikace, nejenom, že ji vlastně jako omezujete a zakazujete u sebe na chatu, ale vy tím vlastně komunikujete i ven. K tomu se taky potom ještě dostanu, budu to dál rozvíjet. Jak vlastně chcete, aby se komunikovalo u vás na, na, na vašem streamu? Jakoby berte to tak, že... Většinou si jdou k vám lidi, co si budeme povídat, jako odpočívat. Um, a je to takový jejich jako druhý domov, kde mají pohodu. Takže se budou podle toho rozhodovat, jakože, um, jestli se jim tam líbí nebo ne. Já třeba mám, protože nemám rád uh, jako verzálky, nemám rád, když někdo spemuje vlastně velkými mm. písmenama. Protože, nevím proč, ale jsem na to proč Prostě to fakt beru, jako když na mě někdo křičí, protože vím, že to tak právě jako původně má znamenat. Uh, tak to mám zakázaný. Takže jak má někdo ke mně přijde a zkusí to, tak prostě smůla, ale naštěstí mám mody, dostanu se k tím, který mu řeknou, hele, víme, proč se ti to stalo, prosím, nemluv tady prostě jako ve velkých písmenech a hotovo. A taky nemám rád uh, velký zdi emotů, takže mám, uh, že myslím, že můžeš dát nejvíc sedm emotů nebo něco takového no. za sebou no. a pak ti to jako tu zprávu zkračne. Máš tady něco Občas se ti stane, že zapomneš zavnutý kapslok, takže já to nevím. Jasně, jasně, jasně. Pětých mám, Prey, pětých mám. V Metallic, Prey, asi u mě často, tak pět, pardon, ne sedm, omlouvám se. Jasně. Co máš ty? Máš tam nějaký omezení? Jakoby takovýhle jako formální, nebo vůbec? Jsem si celkem jistý, že tam je omezení na... Já jsem že na ty verzálky taky, že to tam mám zapný. Protože jako... Takhle, že ono to nějak se triggeruje automaticky, že jo, tohle z to. a uh -huh. ty emoty nemám omezený, myslím. Uh -huh. Protože mě emoty vlastně jako nevadí, já s tím jako nemám problém, já jsem takový rád za zakl... okay. tuhlenstu, no tam jsem typ komunikace, když tak řeknu, uh -huh. a to, no co se jsem právě třeba jako omezoval, jsou potom některé alerty v chatu, by že takový ty jako třeba follow alerty jsem potom vypnul a nechal jsem je vypnutý už úplně, potom follow, follow botu, když jsem měl prostě za stream tři a půl tisíce followů, chápeš? Že... Jo, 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 jsi už prdali, no, <laughs> prostě máš čety jenom prostě. To se, to, se chci, hele, to se vlastně zeptat. Pojďme to dělat i takhle trošičku jako workshop, protože tohle třeba já nevím a na tím uvažuju, Já koukám, že spousty streamerů kolem mě, že jsem jako pořád, jako už jsem, už jsem, tady docela, už se tady cítím dobře, už se tady cítím doma na Twitchi, uh, ale spousty věcí ještě jako dělají dělaj, uh, s jsou tady další dobu uh, a já vlastně nevím proč, tak se tě zeptám, Většina streamerů má, když dáš třeba subscribe nebo něco takového, no. Tak že v chatu se poděkuje. Můžete se no. zeptat, proč to tak je? Protože mně to přijde vlastně nesmyslný, protože to duplikuje to, co já udělám jako streamer, protože zatím jako nejsem tisíci. Protože nemusíš, slyšet ten alert, nebo se může podělat ten, ten voice alert. I jakože pro mě to třeba je jako nástroj, který mě jako upozorní na to, že pozor, máš tady někoho a já mám ještě zvýrazněný zprávy, které mě tagujou a mě ty alerty automaticky tagujou, takže to pak přehlídnu daleko Aha. méně často. Já jsem měl třeba problém, že jsem jako neslyšel alert a přehlídnul jsem ho, nebo stává se mi to pořád, když jsem třeba jako v intenzivním boji v hantu, ale Rozumím. prostě jako... No a pak si toho všimnu zpětně, že jo, ale... A jako, mám to kvůli tomu, jako to mám i v chatu, třeba daný já aspoň. Jo, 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 jo. jo. A už, už si to asi rozklíčováme. Já si myslím, že to je teda vhodný hlavně pro streamery, který právě dost často, já nevím, často, jako já teď hrál já nevím, Warcrafta dvojku v retro středě mm -hmm. a u toho si taky úplně nepopovídáš s chatem, že jo, protože to prostě jako do prdele strategie. Takže jasně, pokud hraješ něco, co ti jako fakt strašně bere fokus, což já vlastně hraju málo kdy, upřímně u mě, um, tak je dobrý, že tam máš ten backup, že aspoň si jakože odpověděl v tom chatu, i když to byl bot. Chápu to správně? Takhle nějak no, jako? No, jako pro mě je to, to je spíš zpráva pro mě, než jako pro Aha, mě. jo, protože ty to vidíš je, jako, že jako to poděkuje, když náhodou jako nereaguju, ale oni mi mm -hmm. stejně spamujou, že ho Pak opak reignory, takže jako je, klasiky. Je, je, je. A, ale, ale jako je to spíš jako pro mě, jakože zvýrazněná zpráva v chatu, který se musím věnovat. Jo, a, abych jako opravdu poděkoval jako i za sebe, protože já chci poděkovat, jenom je to prostě o tom, že když jako bojuješ 20 minut v kuse, tak prostě ti toho pár uteče, no, jako. Chápu, to se stane. Chápu, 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 chápu. Jasnáčka. A se to vysvětluje potom, že jo? No, jo, jo. A oni okay, už na to zvykli teda u mě, ale jako blbě se to vysvětluje, že jo? Jasně, jasně. A počkej, a ty nepoužíváš, já mám třeba jakoby takhle, že mám chat a vedle toho mám Streamlabs a tam mám vlastně jakoby takový ty nejnovější by ty domy, Měl ty jsem to, sam ale už na to nemám místo teďka. A, ah, jako, takže monitoruje mm. málo. <laughs> jasně. Jakože s tím, jak mám rozházený okna, tak už na to nemám prostor. Mm -hmm. Jasně, jasně, jasně. Tak to mě to Jako hraju s někým, kdo monitoruje i můj čet a. Já chci vidět, co se děje, co se třeba u něj, tak jako mám někde otevřený ještě jeho stream, že jo? A... Tadává smysl, jasně, jasně, to chápu. OK, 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 OK. Um, no pak tam máte uh, zakázané slova, uh, ty zakázané slova, tak se tam dávají i ty, jak se to jmenuje, ten, ty, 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 jako divný z těch znaků, ty, ty čuráčci a taková ta hydra čuráčci a tak, to má určitě nějaký, Terminus technicus, ne? To, to je jako. Vám, to se jako mě to připomíná obrázky z jehličkových tiskárny, že <laughs> jo, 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 jo. Ale to prostě to... jako tohle, je dobrý, to se dá normálně vygooglit, uh, jenom uh, vlastně ve ctrl c ctrl -v, tak to tam prostě jenom na, jako, uh, naperete a je jich pár, takových jako zásadních. Samozřejmě, pokud by někdo chtěl, tak stejně najde nějaké, které vám chybí, ale je dobrý, to tam jako by mít. A potom zakázané slova. Um, Jakože, jakože právě přesně ty hodně zprosté Já myslím, že ten, ten Twitch automaticky už snad v tom jako automódu má nastavený někde v jedný úrovni, mm -hmm. že jako větší množství znaků automaticky jako nepošle tu zprávu. Jo, jasně, jako, jasně, jasně. jasně, jasně že že když... Víš, protože to je většinou jenom ze znaků složený a to no, jako z ani. Jasně, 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 jasně. OK, tak jo, tak super. No a... Uh... Tam vlastně si myslím, že dostáváme se k té komunikaci jako takový a to je, že um, vy si tím i určujete, co, co, co nechcete za slova. A můžete je tam nechat a reagovat na ně, To že třeba dělá samarka. Uh, mm -hmm. Samarka nemá ráda zprostý slova. Uh, já používám zprostý slova dost často, takže když napíšu někde, ty vole, to je čurák a teď myslím jako nějaký člověk jiný, nej, jako není nikdo v chatu, nejsem jako mm, zlej na lidi, to by mi ani nikdy nenapadlo tak vlastně Samarka to řeší tak, že to je vlastně součástí její komunikace rozhodla se proto, teď to nejsem vůbec zlé vůči ale že jako o tom se totiž budeme furt dál bavit, jakoby, že musíte fakt promyslet nebo minimálně během toho, co to budete dělat, přemýšlet nad tím, proč to tak vlastně jako děláte. Součástí její komunikace a její vlastně jako jejího streamu, jak funguje, je, že je to holka, která je upřímná a s ničím se nesere. takže když něco vadí, tak to řekne. A vlastně to, že si to nechá otevřený, to znamená, lidi můžu takhle komunikovat, a ona si je potom sama vlastně jako um, odpálkuje, až, až, je to, jako, až už jí to je nepříjemný. Um, je součástí její komunikace, který se rozhodla by the way, uh, komunikuje tam s dandou legendou. Nechápu prostě, mm -hmm. ale zvládla, zvládla si s ním jako, zvládla ho breaknout a zjistit, že to je i normální člověk a nejenom debil. Takže jako respekt <laughs> na dálku. No ono je otázka, kdo za opravdu sedí a jak moc to opravdu je. Asi že jo, asi jo, asi jo, asi jo, asi jo, asi asi jo. Um, takže tak, já si s tím i hraju trošičku a to, že u mě, že na kanálu, taky jako záměrně jenom jako legrace zakázané slovo práce, protože já to nemůžu říkat, tak mi přišlo dobré, aby to neříkali chat. Um, jenom lehký Je to rozdáv otravný, no. Musím je, říct, to otrav... jako... je to skvěle otravný. Jako by je to, osmrš... to nesmyslně otravný za mě. <laughs> je, to jako... skvěle, je to skvěle. Spousta lidí občas něco píše a pak jako je nasraná, že jim to nefunguje, ale prostě jako já, já tím automaticky vím, jestli ten člověk je tady dlouho nebo ne. Ale, já to vím, uh... ale že se nesmí, ale stejně mi to vytáčí. Jako sorry. <laughs> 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 a uh, aktuálně tam, myslím, mám asi 700 zakázaných slov. Trošičku, jakoby. To právě, trošičku, to je vlastně ono, že to není jenom práce, že? No, ne, ne, není to. Je prostě to, že... jako sorry, to je práce jako... v Klingonštině, tam máme třeba zabanováno a tak podobně. No. Ale jako by je to jenom, že je to jako extrém, ať už s tím, jako Rik nesouhlasí, já jsem s tím úplně v pohodě a chápu ho, ale jenom na tom se snažím ilustrovat, že i skrz to, co je povolený a ne, se dá nějakým způsobem jako definovat kanál, což u mě se definuje, no. že se u nás vláká, takže se nedá. Ale toto je extrém úplný. jo, nepoužíval bych ho asi, pokud nemáte jako Kur, kurňa důvod tak. Um, pak další taková formální věc tak jsou emoty. Mm -hmm. um, Nechám chvíličku slovo tobě, ať nemluvím tady pořád já, co si myslíš jako o emotech, jak, jako, jak je vyrábět, jak moc jako je důležité, aby byly hustý. jak moc se používáš ty, jak moc si myslíš, že Twitch říká, že to je jakoby, integrovaná součást komunikace na Twitchi a jak jako si myslíš, a že to ve skutečnosti je pravda důležitý. a tak podobně. Já jsem přišel na Twitch, když se dělaly emoty všechny z fotek, kdy to byly vlastně ořezy fotek a vypadalo to strašně. To úplně vytáčelo. S bakem jsme tenkrát jako první přišli s těma kreslenýma emoutama, víceméně. A od té doby se to chytnul jako celý český Twitch. Um, mm -hmm. Ale byli jsme skutečně jako první s bakem, kdo to měl, protože jsme sám dělali jako v páru. že některé emouty dokonce byly jako skutečně párový, že na sebe jako navazovaly. Jako, jako by... vás dvou, jo? Ano. Ano. To dělá Casey tobě i jemu, a s tím, že přemýšlím… Ne, ne, to dělala předtím ještě Eliška, než to oke To je jako hodně, hodně jako zpátky, to už je jako hodně let zpátky. Jasně, a, jasně, jasně. Nicméně, uh, jako jo, emoty se strašně rozjeli, ty kreslné emoty se rozjeli brutálním způsobem, a je to důležitý. Um, je to, je to… Mnohdy nonverbálně tím emotem vyjádříš daleko víc, než bys byl schopný jako napsat ve slovech a je to daleko mm -hmm. kratší, což je jako za mě, za mě super. A když jsou prostě vtipný a když jsou jako vizuálně jako zábavný, tak ty lidi prostě budou používat. Mm -hmm. e, jako... Chápu. E, jak to máš třeba s tím, že třeba já vím, že když jsem byl na Twitchi jako novej, ještě jsem nebyl jako streamer, jenom jako divák mojou, Aha. tak e tak jsem byl teda jako, jsem říkal, do piče, co, co zase, kde to jsem, že jsi tam viděl třeba jako pok, nebo kekleo, a prostě jsem říkal, hmm. já jsem starý, já tomu nerozumím. <laughs> Jak to no máš to ty? Se, jako, to. No si že jo, tak, jako, tak to trvá chvilku, že jo, ale jako uh, ty, ty jsi to tak jako nasáknul během toho, protože, protože už jsi tady dlouho? No nebo... za mě to, jako, ne, já už tam už byli, že jo, tyhle ty základní věci a spousta z nich mm -hmm. přicházelo v průběhu, pak co jsem třeba jako absolutně nestíhal, bylo, když přišla uh, éra éra takového Pepeho. Takových miliardy, miliardy, žabáků všude, no, já jsem vůbec netušil, který jsou V, který jsou O, který jsou prostě co. Jo, a, a, všichni se v tom orientovali, já na to, na to dlabu, na to dlabu. jasně, Nechci, jasně, tím, jasně, jsem z tůla, odešel jsem, že jo, vykašlal <laughs> jsem se na ně úplně. Chápu, chápu, okej. Já si zároveň myslím, že vlastně jakoby ty emoty jsou ideální, uh, jakože Pojďme dát asi jako jednu, že se o tom dneska bavíme, máme jako dávat ještě tak rady. Já si myslím, že jako vidím na streamech hodně uh, i, jako dost dost, teď budu zakretén, ale my jsme si řekli, že tady budeme zakretén, že jo, dost špatných emotů. Ano. A já jsem do, dokonce jako donedávna, jsem podle mě měl taky ještě docela dost špatných emotů a, a bude, když tak potom a ještě dále A postupně na nich pracujeme, jako bychom je no. dělali. Jasně, jako, no. Ale ty se vždycky jako to se vyvíjí, víš co? Tím taky, co ten Twitch dovolí, jako mm -hmm. nahrát za soubory, protože to, co umožňoval dřív nahrávat, bylo jako mm -hmm. daleko horší kvalitativně, než umožňuje teďka. Jako furt, to je omezený jako velikostně, ale ta kvalita těch emotů, co v tom jako jsi schopný udělat je úplně jinde. Jako... No, vlastně. A i ty, ty umělce se naučili jako dělat daleko lepší jako emoty, než, než byly dřív, když takhle mm -hmm. řeknu. Jo, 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 Tam je vlastně jako nejzákladnější, že, uh, že ten emot může vypadat jako krásně, když se ho přiblížíte, ale doopravdy um, existuje na to nějaká super stránka, to mi dal Varoušek mimochodem, ale to se dá vygooglit, kam prostě hodíte ten jako hotovej, já nevím, co to je, prostě je PGčko, PNGčko a ono vám to jako ono vám to udělá jako i fakeový chat. Takže vy to vidíte vlastně by i s textem, no, i psům, ale prostě jako umíte si představit nejenom tu velikost, ale vlastně jako jak to teda asi tak plus přibližně bude uh, plus minus. To má i Twitch v sobě přímo, že to ukáže myslem. Aha, tak to jsem to nenašel. OK, dobrý. Tak, uh, Buď to tím... Twitch, anebo Better TV to jako umí, jako že ti to umí ukázat i v Česu, bude No jasně, jasně, jasně. A moje základní, moje základní, problém je, že já většinu těch emotů prostě nemůžu přečíst je tak přes, přes, přesranej, těch, co tam toho je, že vlastně nejsou mm -hmm. tak... Prostě jednoduchost je síla. Prostě úplně jako... A měl jsem úplně stejný problém. Když jsem zadával na začátku svýmu svým ilustrátorovi, který teď udělal druhou sadu a jsem s ním strašně spokojený, Cyrilovi Gajovi, tak poprvý, protože on nebyl součástí Twitche, nechápal Twitch, uh, tak, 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 se snažil, ale spousty těch emotů nebylo vůbec přeštení, protože to byl takový jako blob pak. Jako. Byl tam super hmm. nápad, ale vlastně to nevíde na tu malou, malou velikost, která a je k dispozici. A, a hrozně mi pomohlo, že já deal streamuju, takže vím, jak to funguje, takže vím, že musím mít úplně jakoby dobrý, geniální, ideálně, ale naprosto primitivní nápad na to, jak to má vypadat. A výhoda ještě, že on už začíná taky streamovat na Twitchi a hlavně se na tom Twitchi další dobu pohybuje, takže už taky jako jo, chápal, jo, jo, jak, jo. jak, to funguje. Jako no. no. mě třeba jako vadí spousta krotitelských emotů na rovinu. No, mě mě to prostě už taky to teď zpětně taky, my jsme taky předělali, jakože že taky. A to je přesně to samé, že to dělat přesně v té době, kdy jsme uh, ještě vůbec neviděli, jak to jako máme dělat. Takže teď jsme všechno udělali asi trochu jinak. Jakože souhlasím mm. s tím. No. Um, takže na to dáváte bacha uh, a, a myslím si, že fakt to, že čím, čím méně toho, nebo čím je to jednodušší uh, i u těch krotitelských. Uh, a zároveň jako expresivní, tak tím jako dobrý. Můj, a to už je čistě osobní, je, že mám pocit, že už tady těch jako na mě už hodně moc těch kreslených um, jako přehnaně, uh, tak jako trošku anime-like uh, emotu Bake je má, ale Bake byl první, takže tomu to nemůžeme vyčítat, tento tady, tak jako, ale víš takový to, že máš jako velký oči a, a tak, že se to dá podle mě dělat i me, jako stáhnutěji, si myslím. a jako, podívej, to je tohle je to vždycky nějaký druh karikatury a prostě jako... A karikatura tím... vždycky že jo, vytáhne ty důležitý rysy Přesn toho tak. člověka, nebo to, to, co je jako důležitý pro ten samotný emote. Všechny ty emoty jsou většinou karikatura, takže... Jo, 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 přesně tak. Pak už to budete hledat normálně s tím ilustrátorem. Myslíš si, uh, jako, uh, myslí si, že je dobrý řešit a do jaký míry um, s četem uh, jako výrobu těch emotů? To znamená třeba teď tady mám jenom uh, perokresby, prostě by skici řekněme. Uh, a, a řešit to s nima nebo prostě jak pak představit jenom jakoby představit jim hotovou věc? Já si myslím, že je dobrý s nima řešit ty nápady na ty emoty jednotlivý. A pokud jsou teda kreativní zrovna a pokud a, a je to použitelný, tak prostě nadhodit to, protože oni jsou ty, co to budou hlavně používat, že jo? Přesný ne tak. ty, ale oni to budou hlavně Přesný používat. Ja. Ale tu samotnou tvorbu... A pak máš prostě stovku lidí, který ti do toho začnou kecat a ty se pak jako dostaneš do stavu, kdy ti to bude jako vadit, co ti vlastně do toho říkají. Protože to bude třeba proti tvým názorům nebo jako budeš mít pocit, že vlastně to není jako přínosný, když to tak řeknu. Ne, no, já s tebou naprosto souhlasím. Já vlastně jako tohle podepíšu a řeknu Hauk prostě hotovo. Jakože si myslím, že oni to používají, oni mají říkat nápady, jako jaký tady třeba emoty chybí. Um, protože mm -hmm. to je jejich, to jsou dárky, to jsou dárky od tebe, jim za tu podporu. Že jo? Konec konců emoty jsou dost často za subscribe. Ne, ne všechny, teď můžu no, těch pět. Mimochodem to pěkně nahovno. Já jsem chtěl dát pěti, těch pět jsem chtěl všech použít jakoby fríčkových. Um, a natrkal na, na jsem je tam, nastrkal jsem je tam, jakoby sem, uh, ale jakoby jinak, o selloutství se tady dneska taky budeme bavit, protože taky forma komunikace. Um, ale tohle jsem chtěl, aby prostě jakoby ty nejlepší, nejdůležitější, nejklasičtější emoty, které se asi budou nejčastěji používat u mě na chatu, aby měli všichni free a nepotřebují k tomu saba. Kde je tam pěkná, jako pěkný háček u Twitche, přijde mi dobrý to říct, případně jako novým streamerům, No. Ona je tam ale, a to ale je, že tyhle ty free emoty, na rozdíl od těch kupovaných za saby, uh, můžou lidi používat jenom u tebe. Jo. Takže prostě jako nemůžou říct třeba jakoby ahoj uh, tvým emotem na jako jiným streamu, což si myslím upřímně, že jako streamer ideálně chceš. Pokud se tvýmu divákovi líbí tvoje emoty, tak chceš, aby tvoje emoty byly vidět u jiných streamerů. Mám pocit, ale že to je Ale mě tohle třeba jako nevadí, mě jako tohle <coughs> mě přijde jo. jako v pohodě. Jakože víš co, je to taková ta verze, jako vyzkouší si to, jak se ti s tím bude jako fungovat, mm -hmm. tady na kanálu, že jo, kde to máš prostě jako zdarma a potom, pokud to chceš ty emoty používat i jinde, tady je sub, že jo. No jo, jenomže ty nemůžeš, to bys musel dát ty samý emoty ještě pro sap. to nevím, jestli jde dokonce, to můžu vyzkoušet, vidíš, to mě nenapadlo. Jo, ale jako by že se to musí zdublovávat teda v tom případě, prostě premisa těch emotů za free je, že je nemůžeš používat jinde. Um, takže, takže narveš pět nějakých jo, emotů takhle, třeba. No, já bych je ale zduboval, no, jako, to, by to, je nevím, jako... to je dobrý nápad, to možná vyzkouším. No, to je jde to dobrý. určitě, jenom se prostě jako budou jmenovat trošku jinak, jinak budou mít jiný, no, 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 no jasný, budou mít jasný. jako třeba f v, sobě někde, jako to je docela dobrý, to je dobrý, děkuju, tak to mám aspoň za co dělat, no. uh, já jsem se něco ptal, zapomněl jsem na co. No to je jedno. Takže to je to, co, co se týče emotů a, a jak říkám, já si myslím, že je jako vlastně hrozně cool, když se vám potom podaří, že že někdo používá ty emoty jako i jinde. Když se někdy stalo, že se mi líbí nějaký emot, normálně já se prokliknu k tomu streamerovi. Není to jako, že si musíte jako a priori počítat, jako že to je promo, to určitě nebude. Um, přijde mi, že to je jenom takový to, my jsme se o tom několikrát bavili, ale že vlastně tvoříte, to se určitě jak tomu marketingově říká, veď, Riku, tomu budeš ty rozumět. A takový to je jakoby povědomí o sobě. Takže to jako není kvantifikovatelný, no brand, není jako to jako by brand everness, to no, vlastně jo, no no, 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 A to je, to je jako proto je to plně dobrý, když, uh, když, na to. Vytváříš povědomí o značce, o sobě vlastně, jako ty seš ta značka, že jo? Přesně je, tak. Jako jo. Je jako je to, je to důležitý. no, no. Um, no a potom poslední, tak to je, uh, to je slovník, Uh, to je také komunikace s streamera mm -hmm. směrem ven. Uh, a to je to, jakoby, mm, jestli mluvíte nebo nemluvíte sprostě, zároveň i třeba jakoby, jaký témata jsou a jaký témata nejsou součástí streamu. Jak jsem říkal, Samarka, tak prostě nemluví prostě většinou. Já mluvím třeba docela dost prostě. Takže když já řeknu kurva, nebo se mi jako někde v chatu řekne takovéhle slovo, tak to vůbec nevadí, když se řekne práce, tak jo, ale protože to je jakoby legrace. Ale třeba mm -hmm. se mi stalo, že vlastně já jsem ne, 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 jednou začal, se jako, nebo dávám bacha na to, jestli to není jako, samozřejmě nechce, každý, žádný streamer nechce podle mě, aby měl jako depresivní stream. Ale no. uh, protože jsme hráli ty zakyna,či, tak se třeba, um, třeba, se dostalo na, uh, jako na téma potratů uh, a, a, porodu, a porodu. A mi to vlastně jako přišlo důležitý téma. Vlastně jako jsem dospělý člověk a mám k tomu dost co říct, že jsem byl u dvou porodů. A mm -hmm. vlastně nebudu teda jako natahovat, ale byly to jako asi dvě, dvě nejlepší chvilky mého života zatím, co jsem tady, um, tak jsem se tomu nevyhýbal a stálo se mi, že um, jeden, jeden z diváků uh, vlastně řekl, mě to nebaví, já, já přijdu příště. A vlastně ho naprosto respektuju, myslím, že možná se tady mm. asi i dneska kouká a vlastně ho chápu, ale uh, je důležitý na, tím, jako, na tohle myslet jako streamer. Um, chci to takhle mít, je to v pohodě mm, a nebo nebo teda ne a budu si tedy těmhle těm věcem jako vyhýbat. A, a takovýhle to témat... Se vyhýbat může... Vyhýbat potom všemu, jako víš, jako že... No ale zase, jako, tak, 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 tak mi klidně řekni ten názor, jenom prosím, chci jako poslední, prostě, poslední, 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 větu. A to třeba, je... nebo jako který ne, ne, ne. Můžeš třeba mít, jako, že vím, že třeba napadl mě lepší nápad, nebo lepší příklad, a to bylo, a pak to nechám tobě, že třeba když byly první dny, kdy Rusko začalo prostě jako napadat Ukrajinu, tak většina streamerů řekla, já se o tom tady nebudu bavit. Uh, ale vlastně to dávalo smysl. Ale taky se vyhýbal vlastně tématu, jo, že vlastně taky to bylo tvoje rozhodnutí, jako streamersky nebo ne. Teď je důležité ještě znova zopakovat. Já neříkám, že to je špatně. Já říkám, že je důležitý nad tím přemýšlet, jakoby, jaký jo, ten jo, stream vy jo. chcete mít. Já jsem, já pojďtej, jako, já jsem, je fakt, že já jako, když k tomu došlo, tak já jsem řekl: Hele, sorry, na tohle toho máme Discord, na tohle budeme řešit na Discordu. Hmm. A jednak teda ten den, kdy se to stalo, tak uh, celý ten víkend jsem vlastně nestreamoval víceméně jsem vyslal na Twitteru, protože jsem sám na to neměl náladu, protože mě zajímalo, co se tam děje, že jo? a řešil jsem mm -hmm. to jako, že vlastně jako, myslím si, že mi docházelo daleko víc, než jako některým jiným, jako co to znamená vlastně, mm -hmm. a, protože se v historii válečnictví a dalším věcem prostě věnuju a mám jako to docela jako nastudovaný, si myslím, a tyhle jako ty ty dopady a civilní obyvatelstva a podobně, takže jsem vůbec neměl náladu na nějaké streamování, protože mi došlo, co se tam děje. A... Ale potom jsem řekl, sorry, na streamech se prostě budeme bavit, sem to nepatří. S tímhle budeme na Discordu, na Discordu se jako budeme bavit. Nemám s tím problém o tom mluvit, protože mě samotného to zajímá a se to sleduju to vytrvale. Ale na Twitchi to nebude, jakože hmm. tady prostě chci, aby to bylo opravdu jenom jako na relax, abyste sem šli odpočinout od toho všeho, co se děje venku. Jasně, Teď jasně. už to třeba jako, když k tomu jako dojde na tohle téma, tak se o něm třeba pobavíme, ale furt to je takový, že jako primárně na to je ten Discord, ne jako by Twitch jako takovej. Mm -hmm. jo, že jako krátce třeba pět minut se o tom pobavíme, jenom jako řeknu jako to, co si o tom myslím, nebo o té aktuální situaci a tak dál, ale, ale jako nezacházím do detailů úmyslně a spíš to nechám jako na Discord tohle s tom. Chápu. Chápu, chápu. Um, tam třeba vlastně jako zpětně k tomu, že to přišla vlastně jsem jako hrozně důležitá obohacující zkušenost, že, že že vždycky narazíte na to, že máte pocit, že víte, o čem je ten váš kanál a jako, že máte nadizajnovaný mm -hmm. přesně, jak máte komunikovat a, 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 vlastně se stane něco jako mě právě, že jsme se bavili o tom porodu a najednou si řekli, ty to, to, jsem nečekal a, a, dáte si takový ten rychlý double take. N neměl jsem teda o tom mluvit a, a tohle dělejte jako streameři a, a, jako fakt si pak řekněte, jo, měl mě a prostě jako hotovo, jo, že vlastně je to na o tom vás. Jako vytáčí, když o takových tématech jako mluví lidi, kteří absolutně vůbec nic a tokají o tom úplně to nedá říct prostě jako slušně, jo prostě vůbec netušej, co to znamená, vůbec netušej, co to tak jako je, taky je vím ale mají o tom porodu. 4 hodiny vysílání, live tady koukáme na mapu jo, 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 Ukrajiny. Jo, jo, jo. A to mi ale jako zpromenují, a teď se omlouvám, že budu zprostej, ale to mi mrdalo hmm. úplně neskutečně, jako. chápu, chápu, to chápu. jsem měl chodí mít vyškubnout internet, vole, <laughs> To jsem, to jsem tak strašně rád, že tady nejsem prostě jenom já. Děkuji moc, Riku. Pardon, no, Ne, pojď. A vlastně, já jsem se nad tím potom zapřemýšlel a řekl jsem si, ne, takhle to vlastně jako chci, protože uh, součást mého streamu je, že už mi je tolik, kolik mi je. To zní jako, že mi je 10 milionů, že jsem totální geront, ale prostě jako, je, že mi je 37 a tyhle ty témata jsem zažil. A vlastně ke mně chodí takovýhle diváctvo dost často. Um, Pardon, promiň, Martin je výjimka pro mě jeden z ano. lidí, který aspoň jako trochu mají přehled o tom, co, co to asi, znamená. Co no, no, bavili jsme jo, se o jiných, jo. já jsem tady už jako naznačoval tady jako do mikrofonu. Bylo to bylo, jo? Jako a spousta lidí, kteří normálně se věnují fucking lolku, vole, 24-7 hrajou lolko a najednou, vole, Ukrajina, protože jsou na tom čísla, chápeš? No jasně, jo, no, jasně, to nenávidím, to taky nenávidím. A to, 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 jako, to, to se mi otevírala kudla v kapse a měl jsem chudím prostě obejít ty přípojky všechny. No jasně, no jasně. Um, no a, um, a teď se zapomněl, kde jsem, kde jsem skončil, ale vlastně jako... No bylo jich bylo jich hodně. Co jsem to já říkal, jsem tady něco chtěl reagovat, zapomněl jsem na to. Uh, První, o těch tématech na ten, na, to, na ten porod a... Jo, tom, jo, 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 prostě no, že, moc... že, že pak, jo, ještě, jo, už vím, co jsem chtěl říct, um, že pak je ale důležitý, k tomu se budeme často vracet, nebo já na to budu furt poukazovat, ale je důležitý, jakože streamování podle mě od nějakých, jako dalši, od nějakých čísel vejš. Já nevím, já, bych plác, já plácnu jo, od boku, když tak mě jakoby sundej riku, od toho tu seš, ale mm -hmm. třeba od 30 vejš, um, jako, jako neustále na tebe se dívající, si myslím, že už musíš mít nějaký um, musíš být jako klidnej sám se sebou, že, uh, že streamování sama o sobě vlastně jako vyžaduje že je na tebe automaticky jako velký tlak, protože všichni něco chtějí, <laughs> chtějí hrát, myslím, abys hrál tohle... tuhle hru, abys hrál tuhle hru, abys byl skvělý, abys nedělal to, jako co, chyby. To, o čem mluvíš, no. ale není, um, není jako globální pravidlo. To, to, co jako teďka říkáš a to, mm -hmm. kde s tebou souhlasím, tohle je důležitý pro lidi, kteří se tam chtějí udržet dlouhou dobu a je to dlouhodobý stream. Ano, nebo můžu dělat dvě věci a protože... mazat si čokoládu po ksichtě, že jo, taky, jako by vlastně, to je ta druhá Cresně, možnost. Protože Jasně. je ta druhá, úplně druhej opak, bo který vlastně vůbec neumí komunikovat, neumí jako nic z toho jako plánovat a jenom něco virálního, co je vystřelí strašně vysoko. Tak víte, rychlo kvašky, který najednou mají se za sebou opat. <laughs> tisícovku lidí prostě a, a znova prostě vychcípnou úplně do, a nikoho nezajímají za tři měsíce. Jasně, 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 jasně. No a uh, takže, takže jo, souhlasím, no. Mě napadlo, vidíš, ještě myslet nad tím jako z toho, z toho druhého pohledu, no. Hmm? Um, takže tak.